Nevelikonoce se jsme s Mukou odjeli nahoru do Rakouska, takže jsem pro vás natočila vlog a můžeme jít na něj. Já věděla, že Benešov nesklame. Jo, já myslela. No, by udělali co taky ne. Všechny červený, co jsou. Doufám, že máš pro mě řízky, protože jsem neměla oběd. Ne. Cože? Snědla jsem je. Jsou tu. Au. Já jsem si tam zavřela vlasy. Na benzíně jsme si koupili teda kafe, flat white a ještě tady oříškový croissant. Máme natankováno, koupenou značku, jak jsem říkala. Známku. Zámku. A to nemusíš nalepit? Musíš nalepit ty. Aha. Tady jsou ještě Vánoce. By the way, doufáme, že dostaneme i tamhle. Doufáme, že... Ježišmarja. Tak to asi nejde. No, ale kam to dáme? Nevím. Asi nám jdu ven. Já jsem říct, že doufáme, že nám dají oběd. No, oběd, večeři. A teďko doufáme, že nám dají parkovací místo. Protože tady místo teda rozhodně není. Jdeme to zkusit. Máš hlad? Mám. Já ne. Našli jsme parkovací místo, teďko si jdeme vybalit tady kufry a pak jdeme na večeři. Děláme room tour, až se vrátíme z večeře, ale moc hezké. Jdeme se na večeře. Maminka má vajíčko se špenátem a bramborama. Jo, mlouzla se s těsnou doma a nějakým sosem. Room tour určitě natočím zítra, ale dneska už jsme extrémně unavený, asi 10:30. A pak jsme úplně mrtví, mamka se sprchuje, já už jsem vysprchovaná a půjdeme spát. Zítra nás čeká první den lyžování, docela se těším. Já jsem ani neuvedla ten vlog. Nevadí. Tak to udělám zpětně, vy jste to už viděli, ten úvod. Já to udělám asi až na koleji. Pro noc, vidíme se zítra. Krásně dobré ráno, je 8:45, my jsme byli s mamčou na snídaní. A teďko čekáme, až se budeme moc oblíknout, já už jsem tak napůl oblíkla, mám podblíkačky a na tom mám ještě tričko a pak se na to ještě mám svetr. Ale teďko máme asi 30 minut čas, než se budeme muset oblíknout, takže já si půjdu asi číst. Jsme překvapení, asi bych se měla třeba učit, ale jdu se číst. How to kill your family. Bude to ve reading logu, snad. Dneska je první den lyžování, jsem docela zvědavá, jak to půjde. Uvidíme se, až se budu oblíkat. Pokud jste viděli můj víkend na biatlonu, tak víte, že oblíkací fáze není naše nejoblíbenější. Já už jen nejít vždycky hlavu a patu. Mi přijde, že toho mám hrozně málo na sobě, ale nevím, co jiného bych se na sebe vzala. Nejhorší je, že já pak na dvou za půl hodinu a to musím. První část hotová, poslední část je boty. To je nejhorší část. Jen k tomu, že včera... Jo, ještě ponožky. ...řízení, mě ten palec fakt hodně bolí. Tak ale kdyby se oblíkám do zbytečí. Kdyby fakt bolí hodně, já se tam nedostanu. Když mám jako dělat. A to rozhodně nepojedu. Třeba se tam taky nedostanu s těma všema ponožkama, co mám na sobě. Teď mi tak jako já, tak nevím, co budu dělat venku. Jen tam se vždycky pas. Nevím, jestli si mám udělat culík, ale no, já to moc nepotřebuju, ale možná si mám nějakou gumičku, jestli tady nějakou vůbec mám. Rady vyrazit se obouvat. Jsem si narazila hlavou ten koš. Já ti věřím. To jsme nejeli 8 hodin, aby si tam nedala tu nohu. No vidíš. Máme ležáky tak, že mám asi odmřou nohu. Máme dobře upevněný. Výborně.
úspěšně jsme nahoře a jdeme lyžovat. Je nádherně, ale trošku fouká teda. Hrozně mě bolí nohy. Dali jsme si zákusek, maminka si dala svařák, který se jí podařilo vylejt asi tak 500krát. A já jsem si dala horkou čokoládu a nějaký tedy, nevím co to je, vypadá to jako perník s marmeládou. Afternoon snack. Maminka má špecle. Neodolala jsem. Já jsem si neodolala nějakýmu dalšímu sladkýmu. A ještě nám dělají kafe. Dobro, choď. Koukej, to tady je pejsek. Mimo to, že mám hrozně červený nos a vůbec nevím z čeho. Ale hrozně. To ani tak nevypadá, ale na té kamře koukej. Já tak taky. Jsme teďko byli v sauně, pak jsme tady jenom leželi. Maminka mi dělala Excel, já jsem odevzdávala seminárku z fyziologie, konečně odevzdaná po měsíci možná. Jsem na tom začala dělat podle mě před měsícem. A teď jdeme na jídlo. Budeme mít kremovou polívku. Byla květáková, ne? Květákovou. Jako hlavní chod máme plněný ravioli s sýrem. A jako desert máme buď zmrzlinu s vaječným likérem, a nebo vanilkovou zmrzlinu s čokoládou. Já si během večeře rozhodnu, jakou chci. A jdeme. Máš hlad? Mám. Si vás zase přidám na mobil. Můj první dnešní chod, maminky už druhej, protože měla nějaký salát. Tak taste test. Druhý chod. Maminka se to fotí. Máme tady svíčku, jak na poslední večeři. Dobré ráno, jsme převlečený a jdeme na snídani. Nicméně dneska už nesvítí sluníčko a je tam jenom bílo. Trošku se bojíme, že nebude vidět, protože už včera, když takhle bylo bílo, tak nebylo vidět vůbec na ten sníh. Takže doufáme, že až vyjdeme nahoru, tak že to tam třeba nebude. Dobré na snídani. Co si dáš? Asi páreček. Páreček neměli. Oblíkání den 2. Včera jsem udělala boule na nose, takže doufám, že se dneska oblíknu boty. A aby to nebylo jenom na mě, tak maminka si skřípla sval, když se oblíkala botu. Takže možná to nebudu já, kdo si dneska neoblíkne boty. Já je mám a maminka se tlačí do druhé boty. Dobrý, je to tam. Takový vítr, že jezdí jenom gondola. Takže nevím, co budeme dělat. Já to vidím na přijízdy, čokoládu a jdem do jízdy, kde? Výborný. Nakonec jsme vydrželi až vlastně do stejného času jako včera. Pořád mám červený nos a nevím z čeho. A teďko čekáme na snack, který je za 13 minut. Tenhle vlog bude očividně jenom o jídle, protože zase jdeme na jídlo. Tentokrát na večeři. Dneska máme mít krémovou polívku, která je s nějakým uzeným masem. Potom předkrém je bufet. Salát je taky bufet. Jako hlavní chod máme mix grilovaných mas s hranolkama. A jako desert je nějaká buchta naplněná krémem. Jsem docela zvědavá, co to bude. Už je 6, já mám docela hlad. Tohle je můj outfit. A taky mám špinavou mikinu. Tady a ještě tady. A zjistila jsem to, když jsme se myli. A nevím, od čeho to je.
protože to vypadá jako kafe, ale nepamatuju si, že bych si na tuhle mikinu někdy vylila kafe. Už jsem na stránce 109 tyhle knížky, zatím nic moc. Posunuli nám stůl, maminka se tady rozčiluje. Já mám tady mnohu hlubiš bubo, mají čtyři židla. Dvě židla mají ty naše. A to ani nevím smysl. A musíme chodit venkem, je tam zima. Za teplo. Tak to vypadá? Doktora Morse a pak půjdeme spát, protože jsme unavený. Aspoň já teda, jsi unavená? Bolí mě nohy. Zítra poslední lyžovací den? Tak to bude hezky. Asi ne, ale třeba jo. Dobré ráno, je 7.54, my jdeme na snídaní a dneska je náš poslední lyžovací den. Večer pršelo, máme takový upršený okno, tak doufám, že nebude pršet celý den. Dneska jdu bez trička, protože bylo včera vedro, takže to dneska zkouším jenom se svetrem. Přijde, že jsou tam hodně i jako moldy a běží to do sněhu, nic nevidíte, takže jsme se rozhodli, že pojedeme dřív a uděláme si klidový den. Nevadí, no. Co jiného nám zbývá. Tady to teda dole vypadá, že je jako fakt hezky, ale nahoře, já nevím, tam to není ani moc vidět, i když trošku, tak tam je jako fakt absolutní mlha, prostě nic nevidíte. Maminka se to tady jde natočit. Akorát nám skybus jede asi až za půl hodiny, takže tady chillujeme. Jdeme s naším oblíbeným řidičem, který nedbá na to, jestli jede někdo proti němu nebo ne, prostě to sekne tu zatáčku, tak vidíme, jestli přejedeme domů. Momentálně je asi 11:15, my jsme teda přijeli, protože tam nešlo lyžovat. Oblíkli jsme se a jdeme se projít. Nejspíš se opravdu projít k kostelu a zkusíme najít nějakou kavárnu a dát si kafe nebo horkou čokoládu, protože jsme to dneska nestihli nahoře. A ještě jsem vám vlastně neukázala ten pokoj. Udělám room tour. Tady když vyjdete, tak jsou skříně, akorát jediný co, tak jsou prostě jenom na věšení, takže tam se mi takhle blbě v jedné přehradce. Tady jsou ještě věšáky a tohle je ten pokoj, tady máme televizi, takový jako mini obývák, je to tady trošku rozbordelařený tím, že jsme se pořád převlíkali a nejsou tady ty, není tady ten, šatník, tady mám stoleček a tady máme postýlku, akorát tady je schůdek dolů, takže jsme se málem zabili tu první noc a to je všechno. Krásně svítí sluníčko, nahoře to tak ale není. A tady ještě je koupelna, když vyjdete. Takže to je všechno. Akorát jste zavírají dveře. Sami od sebe. Mám svoji horkou čokoládu a maminka své kafe. A ještě jsem si dal palečinku, aby toho nebylo málo. Maminka jde do sauny a já jdu podpořit tím, že se budu číst. Dnešním květkem je roast beef a mozzarella s rajčatama. Vypadá to jak bramboráky, ale je to filet.
a brambory. Maminka říká, že to vypadá jako polena mozzarella. Protože já to vidím z téhle strany a tam je to bílý. Jsou to knedlíčky s merunkama. Koukáme na Starého Survivor, protože nic jiného v televizi nedávají. Poslední snídaně a jedeme. A není tam modro, jak předpovídali. Nemusíme smutnit. Tak jdeme na snídaní a pak tady všechno doklidíme a jedeme. Tak se loučíme s hotýlkem a jedeme. Doufám, že se vám video líbilo a my se uvidíme zase v neděli. Be open smile. Bye.